Servus lidi, mé jméno je Ludestroj, vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Pásový svět a jsem tady společně s vojákem Renem. Čau Reno. Čauky mňauky lidičky, já vás zdravím. Tak lordíku, co dneska budeme dělat? Já už jsem to tady zapomněl všechno, co se tady vůbec dělo nebo nedělo. Jo. Tak si zase rychle vzpomeň. Tak naposledy jsem bojoval, to vím, to jsi jistý. To je pravda, já taky. Já jsem i umíral teda, no, to je pravda. Dneska se vrhneme, my jsme pokročili k robotům. A Reno dostal jednoduchý úkoly. A to je sestřelit muže s koženou brašnou. No jasné. Reno má za úkol vyrobit motory. Nejdřív samozřejmě elektromotor a pak rám letejícího robota. To jsou jeho dvě priority. Já dostal samozřejmě z toho to nejlepší. No určitě. Já se mám postarat o mazivo a o baterky. Takže já si půjdu sehrát na chemika. Lord malý chemik. Chemika máme v práci. No vidíš to. Jednoho týpka mu říkáme chemik. On dokonce udělal, napsal učebnici pro učitele chemie. No vidíš to. Na střední škole. No. A teď ta škola už není, ale ne? Ne, je asi, já nevím, ale prostě jakože takový jako chemik je to. No vidíš to. To nevadí, já si budu hrát jiného chemika. Akorát jak já říkám, tak pro manuální jej práci absolutně nepoužitelný člověk. Tak bývá, no. Já potřebuji... Ale jakože ne, že by neudělal práci, jo, ale... Prostě on nad tím vším tak přemýšlí. Jo, jasný, no. Až prostě někdy až moc. To je naprd, no. Však to znáš takové to přemýšlení až... Jo. Jak to vykoumat? Jo, znám, no. Tím se nejde udělat, ale. Tak já tady zvolení vemu tenhle vagón. Tady tu mašinu odvelím dál. Jo, to dojede sem, tady se dělá co? Ropný plyn. Jsem tady zablokoval kolej, ale to nevadí. Tady teče voda. Voda. My se bavili o 6, že? Ano. A jenom půjde zkonstruovat výrobu motorů. Samozřejmě motory. Cože motory potřebujeme. Hlavně potřebuje i na výzkum se. Ne přímo teda motory, ale je tam myslím rám. Rám toho rám letejícího robůtka. Dobrýutka. Jo, dobrýutka, no. Reno má vodu, mlesnou. Už ne. Už jsi dal dvě čokolády a už je v pohodě. Banánky dva. Dva banánky. Tak, co já to vyrábím, já už vím. Tak, ty jsi makala mazivo. Jinak výroba ropního plynu funguje dobře. No akorát nevím, kam mám to mazivo dát. Jak je chci dát? Jakoby na jakou stranu ho dát, jo? Teď mě řekne, že to mám úplně špatně, že? Já nevím, já se nedívám. Aha. Radši. Tak se radši podívej. Tak počkej. Jakože teď mám dané mazivo špatně, to vím. Nakládka ropný, vykládka, mazivo. Do prázdna. Tak ten dojde sem. Jo. Jsem rád, že mi ten vlak odjel. Nevadí. No, ukáž, kde jsi. Mazivo bude kde, nahoře? Nebo půjde spodem? No, na můj vkus si to moc namačkal teda na to.
Já tady mám malé skály a to se tady nemůžu pak moc roztahovat. Budeme se vyrobit TNT. Nevadí. Já bych dal asi mazivo. Tady se ti bude blbě tahat, tady ho neprotáhneš. Takže mu se dá doleva. Z levé strany budeme muset teda jít. Nebo pak je ještě možnost protáhnout dát mezi ty montovní mezeru. Ne, bude lepší takhle. No víš co, že kdybys tam dal mezeru, tak se dá jakoby ty dvě montovny spolu, že jo? Mm-hmm. Do jednoho vývodu jenom. Takže tak. Tak, přesně. Se pak vytáhne doleva jenom ze třema šlahounama. Masivo na tom se pracuje, ten vlak tady jezdí furt kole, on nedá vagón. To děláme takhle. Tak on mi sem dojede. A já potřebuju co? Já potřebuju tohle. Hele, výpustní ventil je tady. Třeba tady. To udělám ještě trošičku jinak. Tak. Zásek. Výborně. Tím pádem vlastně mi to vychází jenom tady. Tu výpalivo nemusím tahat nik... Teda tu výpalivo. Těžký, ale nemusím tahat to. Daleko. Bych si potřeboval takhle tucnout trochu energie. Děkuju. Tak, to už vyrábí. Výborně. Potřebuji nádrž? Tak. Nepotřebuji nádrž. Nádrž se dá až... To vychází přesně do té vejčky toho... Sakra. A tam tady ho, no. Voda mě ukecala. Já vím, že nemáš zastávku, musíš počkat. Musíš dostat tohle, uklidnit se. Jo, teď ti teda spojím cestu, teď jsi se uklidnil, výborně. Já jsem úplně naprosto klidný. Jo, ty jo, ale... Tady ten vagón nebyl v klidu. Byl nervní jak čuba vůdy. Mám pocit, že se tam nevejde přijímat potřebuji já. Vejde, ale jsem o jedno níž. Dobře. Chtěl jsem sem dát dvě nádrže, ale očividně jsem nedal dvě nádrže. Nedám, já jsem vynalézavej. Mhm. Dám. Tak. No a mám to potrubí situovat spíš napravo nebo nalevo teda, když už to budu mít? No, musíme to, já ne, jak tam protáhnem k tomu, víš, jestli, nevím jestli spodem, ale spodem asi nevím, se to táhnou přes ty pásy nahoru. No. Zatím to nedávej to. Nezapoju, já to tam, to musím nějak vymyslet ještě, je to ve fázi vymýšlení. Co, už se plní nádrže? Jo, už se plní nádrže? Výborně. Jsem by to chtěl nějaký pijout. Nemám pijout. Mám pijout, výborně. No, mazivo už je. Mazivo už má výrobu. To je přesně to, co jsem potřeboval. On nám teda moc nádrže jako by nevycucne, no ale tak. Co se dá dělat? No, přesně tak. A já jsem chtěl dělat jo tu trubky. Já bych potřeboval se dostat to. No nic, já tam jdu pěšky. Kam se potřebuješ dostat? Do středu, že jo. Tady ta mapa má, je sice hezký, jakoby, že je to dlouhý, ale je zase nevýhoda proto, že jo, pro transport. Protože běžíš kilometry. Si musíme lidi vymýšlet, kdo kde bude, protože stěhování se z jednoho bodu do druhého prostě jedině vlakem. Jak je to nereálné. Co elektrika? No ale mě to sem nevíde. Ale v pohodě. Co ti nevíde? Ale jo, vyjde. Co tam montuje Renault?
Kam to půjde vrchem? Motor Já nevím, jestli půjde... mám dát sem nebo sem to potrubí. Potrubí musíš dát doleva, že jo? Musíš dát doleva až přes ten pás, že jo? Protože tady ho nedostaneš. Nevím, jestli se ho natáhnout. No, měl bych natáhnout i vlastně tím montomnem, aby šlo natáhnout. Skrz. Zatím ještě počkej, já sem časem dostanu. Ale však já už to mám skoro hotové. Otázka jenom, kdy se sem dostaneš? Já za chvilku. Sem pak hodím stopa. Tady Stopaře? Tady si hodím stopa. Kde to máme? Tohle má ruční řízení, tak tady máme automat. To už jako je plný ten vagón, jo. Není, ale to nevadí. A jo, nemám to. Já potřebuju... Železný tuhý palivo, ne, plast. Pojď sem, já si vyzvednu tady vláček. Jo, tam je jeden pošuk. Tady bych potřeboval ten kruh. Teď je otázka, jestli ho udělat, asi až tady ho udělám. No, jo, mazivo si jde zpátky, to je materiál tohleto. Hele, už přijde plast. Já bych mohl ten plast možná odemknout celý, co? Aby ten vlak jezdil plnej. Takže teď se vlastně vrátím do pomalu se k ropě, protože ten kruh, který nám vrací vlaky, je pomalu až... No, on je pomalu u ropy. Ne pomalu, však je u ropy, ne? Jo, no. Takže tady bude potřeba určitě minimálně ještě jeden. A nebál bych se říct, že tady v totálce, tady třeba by nebyl špatný ještě jeden, protože... Ty vlaky se fakt točí dlouho. Tak, jsem tu. Jsem tu a se mnou přijde zákon. Zákon a pořádek. Jo, zločinný úmysly, veď. Jsem někde slyšel tohle. To je nějaký film nebo nějaký seriál. Spíš bych to tak viděl. To je jedno. Jo. To buď je možnost, jo. By se to vešlo teoreticky takhle. A nebo to dát až tady mimo takhle. No šak. A jo, asi to narveme k těm montovnám. Co myslíš? Poraď, povídej. Jako tak, jak jsi to udělal teď, jo? No, buď to udělat takhle, nebo jak to máš ty. Co je lepší? Nevím. To je super. Tak mám to předělat? No, asi to naházíme k tomu, no. Jo, tady to bude sranda teda, ale tohle to tady. Přebrodit koleje. Ta koleje, pásy. No, koleje. Pásový koleje. Ta trubka vychází přesně, že nevychází. To je super. No nevadí, no, tak tady ho sdělám 30 tisíc. Ale kubek. Prosím, tedy to vůbec se nevadí. Co máte tady? Potůček. Ty srandy jste jeden. Kam ten potůček? Co jsem dal sem? Kam ten mazivo. Jak pohodě, jo? Jinak cojk? Jo. Hej. No, tu jsem v klidu, no. Co to říkáš? Co mám aj to? Mazivo? Co s mazivem? Nebo už je tady. To fičí v pohraničí. Mazivo je tu.
Říkám, že už to fičí v pohraničí. No, to je hlavní. Nevím teda, kudy natáhneme ten motor, ale... Nevadí. Já zase mi ujel vlak. Ale kámen tady akorát si bude to. Hele, tak otázka je, jestli ten motor budeme potřebovat na něco v proudu. Asi jo, že? Neřekl bych. Tak to stočíme zrovna zpátky a můžeme udělat to, že jo? To můžeme, no. Bych potřeboval, aby se hnul ten kámen. Který kámen? Nevidím. Už jdu. Terén. Tady těch 10 kousků v tom. Nevadí, já je tam nechám. Stačí kousíček. Nevadí. No v tom vlaku je 10 kusů kamene, víš. Tak jsem myslel, že se jakoby, že ho vyndají, aby mohl odjet, no. Tak prý ne, no. Prý nemám smůlu. Musím si to udělat sám. Ta-ta-ra. Jo. A vy jste na tom jak ve středu? Jste doma nebo jste v práci? Jsme doma. My jsme v práci. Jste v práci? No. Budu na tebe myslet. No, to si hodný, já na tebe budu muset v pátek. Jsi v pátek doma? Jo. Jsi hodnej, no. Místo středy, víš? Jo, až takhle. Jsem v pohodě. Já jsem v pátek stejně až do soboty do rána, takže pohoda. Jo? Já mám 16 zase. Jo, v sobotu ráno vyrážím na YouTubering. Jo? Jo? No jo, no. Tak to víš, my YouTubeři. Reno má svůj stánek. Samozřejmě s merchem. Jo, tam vám dá ty zlatý bludišťáky, jo, takže... Jo, jo. Však z něho vymlátit, když vám nedá. Jo, takže kdo bude na YouTuberingu, tak se hlaste. Stánek Reno.cz, jo? Kdyby vám nechtěli říct, kde to je, tak jakože prostě řekněte, že to potřebujete nutně vědět, že potřebujete si tam vyzvednout bludišťák. A mělo by to být hned vedle Goga, jo? Stánek. No jasně, jo. A my jsme oba dva takový čahůni, takže prostě jakože... Já mám pocit, že Google je oproti tobě furt malej. Myslíš? No jako, já bych řekl, že má možná 1,90 m, ale dva nemá. Nemá? Já si myslím, že jo, člověk. Já myslím, bych řekl, že ne teda. Jako vysoké je dost, ale neřekl bych, že má 2 metry teda. No tak uvidíme, třeba ho uvidím, že jo. No, tak další, kdo tam bude, že jo. Tak máme VIP listky, že jo. Máte my VIP YouTubeři list? Máme VIP list. No jo, no, je to lepší třída. Ne, tak... Chápeš, na malého ten lístek stál 1000 korun. Ty vole. A pro mě stál 250. Až tak, jo? No, tak protože doprovod se tam počítá, chápeš? Jo, takhle. Takže tam dospělý stojí úplně jak děcka, že? Samozřejmě. Bude to obrácení, no. No, jasné, že oni si neuvědomují, že třeba já tam jedu taky jako youtuber, že? Lidi, řeknu vám to úplně jednoduše. Právě jste slyšeli, Reno je malý dítě. To je vůbec. Ano, ano, ano. Přesně tak, v podstatě vlastně je to pravda, jo, je to protože tak? Vlastně v podstatě já jsem zaplatil za svůj lístek 11, teda 1000 korun, a za fieldu zaplatím jenom těch 250, no. Že, jo. On tam jde jenom kvůli Gogovi a... Jo, Reno VIP, no. Já tam nejedu. Ne. Tak on ne. Je to i v Praze, že jo? Nebo byl v Praze už vlastně. Nejedu, co tam dělal. Tak mohli jsme se tam setkat, že? U našeho stánku s Benčem. Já, no. Já pojedu do Brna, ne? No co jako? Pak pojedu Šalinou. Ne, já pojedu normálně autem, jedu. Jo. To je škoda. Proč? Mala být sranda. Jsme si hráli na toho, bychom si hráli na
Širokej, teda, širokej a dlouhej. Dlouhý a širokej. Jo, tři, mají brýle, takže já jsem bystro zraky zrovna. Takže, tak je to dobrý, jak jsme tří. Tak jsem v klidu, lidi. Jsme kompletní. Tak počkej, co ještě to mám dělat vlastně? Rám robota. Rám robot? Když se tak pěkně ptáš. No počkej, ale on má 4 předměty. Má, no. To je pěkné, no. Tak nemel a úsměv. Pane YouTube. Ok, dobře, jak chceš. Jo, mohl si se mít dobře, jo, je mi to jasný. Zváš si ty problémy, sám mohu z něj dobrý život. Kolika ti montovnách to mám udělat? V 6. Rám robota v 6. No jasně. Vím, že to nic sem nevleze, já tu mám to... Ty skály. Já mám dynamity, no, ale... Někdo by mohl namítat, že jsou mi prdplatný, že jo? No to by jsou úplně k hovnu, protože jsem jako... Jsem úplně na jiný straně než ty, že jo? No protože já jsem vždycky dělal s dynamitama, že? Jo. Pyrotechnika, jo, říkáš. Proto mám tak tolik dětí, má to v krátký prsty. Ale prosím tě, to vůbec nemá s prstama nic společné. Renový bouchací kuličky. Já teďka přemýšlám, kde se dělá. Tady. No, že já na to nemám nic, já na to nemám ani síru, nic, abych to jak udělal, že jo. Jo, jo. Já už to, já tam zase dorazím, holko, co mám s tebou udělat? Ty ho nemůžeš být bez mě. Jo, tady se vyrábí sejra. Tak. Na to si postavím vlak, než tam dojedu. To se nepojde sem. Takže jsem nevymyslel, kde udělám nakládku vody. Jinak lidi, my jsme do takové fázy došli, že uděláme dokonce i vodu do vláčku. Protože naše město je velmi, ale velmi bohaté na tekutiny. Takže budeme mít vláček na všechno. Já bych chtěl nějaký soukromý tryskáč, nějakou limuzínu vlakovou. Třeba 8 mašin. Ne, můžu? Nemůžeš. Nemůžu. Nemůžeš. A počne. Protože. Já už budu hodnej straight do Renault. Nebudeš. Tak ne, no. Vidíte, jo? Ani vláček mi nedovolí. No, tak protože, že jo, každý prostě to, jak si zaslouží, že? Jo, aha. Takže baterka, bude ve městě baterka? Bude. Ještě nějaký blbec vyrobí, jak tam bude. Jo, dobré, takže to je tak. Jak jsem ti říkal předtím, je to ve fázi vývoje. Ale když vydržíš, bude i baterka. To jsem někde slyšel. Meď. Já taky. Proto to říkám, že jo. Ať nám světle, tady tma. Já se tady bojánkuju. Tak, tady bude teda sejra. Přejmenujeme zastávku a bude se jmenovat... tady. Ale bude to nakládka, že jo, nepotřebuji vykládku. Nakládka síra 1. Tak. Kolik tam dáme? Dáme radši řádku, může jezdit častěji, jo. Toho nezabije. Aspoň se podívá častěji domů. Maminka bude spokojená. Všichni budou šťastní, že? Takže nakládka, doplná, další vykládka, prázdná. Tak. To. Automat a odjíždíme. Jasně. Už jedu, má lásko. Ježišmarja, už to začíná. Hormony se mu bouří. Začíná být teplo, tak už se ti toto zapalují lejtka, co? Synku. Ale...
Hele, já bych tebou, bych si vůbec neuzajímal, jo. Hele, já potřebuji vědět, kde poteče ta baterka, ať to můžu připravit. Jak baterka? Baterku nemáme, teprve vyrábím Seira. No, ale já potřebuji baterku. No jasný, tak baterka se vyrábí se Seirem tady, že jo. Kyselina se udělá tady, baterka taky. A kde poteče baterka? Tady ten, co je tady v tom prostředku? To je takový, víc, tady nic jako neteče, jo, v tom prostředku. Ne. To nějaký profesionál udělal hodně daleko. Já mám pocit, že spíš někdo... Jo, tak baterka poteče tady. Pokojnej. No jistě, to jsem potřeboval vidět. Dobré, stačí jako, jo, já už to... To je fůl, já jsem tam ale do toho vyšel. To nevadí, koukej. Nic neudělá. Spodek mě udělej. Jo, vidím. No, dobrý. By mohlo být. Tady to? Sakra, škoda. Nevadí. Nechci o tom mluvit, ale máme tady les. Les? Hodně lesa teda. Žáholec? No. A možná jo. Je radost teda tohleto. Tak tohle nevyskoumáme. Radost na starém bylidle. Tohle vyskoumáme. Ten sloup tady velký, ne? Přesně v tom pruhu. Jo, maziva je koukám dost, tak je to dobrý. Já koukám, že není. Jak není, maziva je plný. Píč otázka, kde budeme vyrábět ty baterky, ale. Ježiš, to je vůl, kaviárový toasty. No, jo lidi, dneska nepoužívám kvečko vůbec, jo. Jenom abyste věděli, prostě dneska na to nemám vůbec buňky. Já to řeknu úplně jednoduše. Jak to je? Já můžu? Můžeš. Renou to chrápe. Jo. Přesně. Ty vole, proč tam táhnu za 100 debil? Ne, to nevadí, to tak můžeš zastat. Tak a teď musím vymyslet lidičky, kde bouchnu čerpání. Potřebuju vodu, že jo, sem dopravit ještě. Protože furt je lepší, nebo jednodušší sem dopravit vodu. Budeme muset udělat to palivo pro ty vlaky. To se nedá. Co máme, ne? Hlavně tady tuhý palivo teče, kouka. Nic, já jsem jako připraven už. Na co? Na Seira? Na Seira. Na baterky. Na baterky. Jasně. Tak na Seira nebo na baterky? No na baterky, ale za Seirem, ježišmarja. To je vůl. To je vůl, kaviárový toustry. Co, čekám na nádrž. Přesně takhle nádrž, kam mi půjde. Přesně takhle nepotřebuju, takže na druhou stranu. Tak. Počkej, já potřebuju, co to potřebuju. Kolik jí mám udělat teda, 5? Klidně. 6 říkal. Ježišmarja, já jsem říkal. Nevím, že s tou zvládnou. Budu muset. Tak, a jdem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jsou naklad... Tak brzdě, ty vole, brzdě. Couvnem, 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 couvnem. Přijde vlaka se střelí mě, už to vidím. Tak. A co by ti střílal, prosím tě, vlak nemá střelí. Nemá, ale tyhle jsou agresivní. Co si dělá ze strany, to nevíde. Jo, dobrý, mám landfield. Nechci oprava renský, chci landfield. Tak. Výborně. Zastávka.
Neříkejte, že už mi došly zastávky. Mě fakt došly zastávky? Hmm. To jsem si vyrobil pět. Já si myslím, že ti nedošlo nic. Nedošlo mi nic? Ne. Mě to teprve dojde. Jsem pomalejší, no já vím. No, mně už to dochází také. Síla. Tak. Tady se teda udělá odbočka. Tady se dá voda. Hele, neodbočuj od tématu. Neodbočuj, protože... Proč ne? Tak musím to odbejít, že jo? Jsi pak nervní a to se nedá. Tak. Přidat. Nakládka voda. Plný náklad. Tam klidně může najít. Tak jak já mezi ním projdu. Oni mě mezi ním aspoň nežvejknou. A jdeme natankovat. To jsem nechtěl úplně. Na to dál. Přesně. Pumpu, mám nějakou pumpu? Nemám. Řekněme, že vyrobíme. Teď použijeme terénní úpravy. Tak. Taky blbý pocit, že nemám u sebe žádnou trubku. Výborně. Mám nebo nemám? Co? Nemám trubky. Ty jsi trubka. Ty jsi trubka, nemám trubky, trubko. Ty vogo mě dával brácha. No. Co? No, to je jedno. Trubku. Ne, trubku ne. Melu z hladu už. Melu z hladu. Melu z hladu. Tak, kam pojedem s těma... krunýřema. Nebo co to je? Krunýřema. Musíš zrámen. No, ne, do proudu. Do proudu ne. Do proudu? Já nevím, jestli do proudu. Myslíš, že ne? No, nevím, já se tě ptám, kdybych to věděl, tak se tě neptám, že? No tak mohli bychom do proudu. Jo, a teď jsem zapomněl postavit ten kruh. Teď ten vlak pojede až tam do Amsterdamu. Já tady ten kruh nepostavím, ale tady je to narvaný takovým stylem, že tady není šance zkonstruovat. No asi opravdu, já bych dal to na ty baterky, že jo, bych dal rám. Jo, na baterky, jako to tam polezu, ještě kde si tam za tramtárie to povedu, jako jo. Jo, přesně tak. Ty nejsi chlapče na málo zvaný, jako. Veď? No. Co si to myslel, no? To je problém tady. Tady je to problém. Schválně, jednoduše. Šlo by tohle dát tady? Nešlo, protože to málo. Ajajajajajajajaj, tady jsou trošku udělali chybu. Nevadí. Ajajajajajajajajaj, pane doktore. Jajajajajaj. Hlavně lidi potřebujeme to. Já jsem chtěl udělat výrobu tady baterek, protože potřebuje kyselina pláty, železný. A baterky, pokud se nepotřebuje, tak potřebují měď a železo. Takže tamto město, co máme předtím, tak je pěkný, že se tam vyrábí baterky. Ale až nám tam vyjdou suroviny, tak zase by se tam musel posílat buď železo. A nebo... Tam nemůžu dojít suroviny, v žádném případě tam nemůžu. Nemůžou? Musí se dívat. Nemůžou, když tam je tolik jich surovin. Jinak už máš přes UT. Co mám přezutý? Auto. Já jdu ráno. Mám no. Já jdu ráno, brzo ráno jdu. Jo? Úplně mě to šokovalo, to se nemůžu ani to vyspat skoro. Sedm tam máš být. 7:15 mám být mechanika, tyjo. Já se vůbec nechce, no. Co mu říkal, že se nezbláznil, říkal, ne, no Marko, ježišmarja. A toto nemám ani nachystané, rozumíš? Ne. Ne, protože jsem měl včera, nebo respektive dneska jsem měl plné auto papíru.
protože děcka měli sběr ve škole. Aha. Takže vlastně děcka byly ve škole a já jsem do auta házal, co máme nachystaný tady papír, prostě co jsme pro nich měli, prostě zehnané papíry. Tak jsem to házal do auta, měl jsem toho plné auto, bylo toho 358 kg, chudák autíčko, jenom funilo. Loni jsme měli 300, teď měli 358, takže měli víc. No, takový já jsem. No taky jsem jim řekl příští rok, ať si to dělá u sami už. Teď jsem kolem toho léce a stará a oni nic. Tak musí to nějaký blbec vodný, že jo? No tak jasně, proč já vždycky zrovna já, že? No. Já ti to řeknu úplně jednoduše, víš proč? Protože jsem si jich udělal, já vím. Ne, protože jiný oblace nezajedali. Ty jsi zprostě. Já vím, jo, ale tak, ale. Tak vždycky se použije to, co je po ruce, že jo? Tak. Teď vyrobí tu kyselinu. Jo, voda, sejra a železný plát. Ale furt nevím, kdo bude vyrábět ty baterky, jako. Že jsem na to nepřišel. Že tady nahoře moc prostou není. Tady bych je mohl vyrábět u kuleček. Sice by teda, ale taky se na se může protáhnout, to je jedno, to je jenom trubka, že? Ale to by nevadilo. To by nevadilo. Že mám jenom jednu chemičku, kde jsem je nechal? Jo, jasně, já už vím. Nechal jsem je... v ropě, že jo? V ropném městě. Proboha, co tady dělá ten sloup? Jaký, ten vysoký. Jo. Ten tam je přímo proti pásům. Jo. Soudruzi udělali chybu, no. Kým to už konečně odpust. Oni za to nemůžou. Oni to měli v denním plánu. Tak. Ale kyselina hotová. Teď je ještě pláty. Nejlepší o tom je doufám, že ten sloup vede prout až někde dozadu. No já bych to viděl, ten sloup vede elektriku k těm, ne? Víš, že jsou nabitý. Jo, musí tam vést. Jo, jede to z akumulátoru. Jo, ten sloup napájí celou levou stranu. Teď to žere akumulátory. Tak, teď by to mělo být už cajk. Tak ono je tma, že jo? Ono to žere stejně, ale teď už se budou potom nabíjet. Ale je tma, že jo? Ale jasný, no. Tak já to tím připojím takhle. Na tu druhou se to nedošáhne, to je mi jasný. Tak, sem dám rozdělovač. Pulse. Tak, tady bude železo. No já to mám hotové, jako. Nemám ale materiál. Pojďme. Jak pojďme, se kutu na hlavu nepostavím, ty. Držuješ to. Tady všichni vidí, jak já jsem tady udělal kus práce a ono to tady skutek utek, jako. Jo, ty jsi taky dobrý, ty srandisto. Vy si to mohli prohodit, jestli chceš. Co? No já budu dělat ty motory a to. Ty jsi mohl dělat no to, tu chemii. Ty budeš dělat motory a to, když já už to mám dávno hotové všechno. Ne, předtím jsme se mohli prohodit. Jo, předtím, no a ty říkal, nechtěl by se prohodit, no, takže nechtěl. Najednou je pán chytrej. No to víš, jo. Protože pán se bouchl do hlavičky v pátek, rozřízl si hlavičku, že, tak všechny ty blbé vědomosti vytékly a zůstaly jenom ty dobré, ty kvalitní. Jo? Tak to pak jo, tak to pak pardon. Co jsi mohl, dotáhnout ten pás s těm baterkama až ke mně?
Pás s baterka máš ke mně? No, no jako by ty baterky, co tam potečou, že na tom pásu. Taky dotáhnout až sem na druhou stranu města. Doprava. Jo, už teču. Aha, nemám páci. A fasuj. Ale už jdu, prosím tě, nemusíš se tady to rozčelovat. Já jsem naprosto v klidu. Čtyři výrobny na baterky by mohly stačit, ne? Tak. Ještě jedna chemička, výborně. To se potřebuji trubky, to se nemám. Teď do toho musím teda připojit. No a já mám jít kam teda? Tím pásem. Tvoj? Ček stojím, čekám. Hej, kus ubourej. Nebo neubourej. Ubourej, neubourej. Potřebujeme vyndávat, budeme to dávat na červený. Budu to vyndávat červený, nebo to budu vyndávat modrý? Žlutý. No modrý a žlutý je to jedno a to samý, že jo? Jeden z nich je akorát rychlejší. To bude právě. Věc malá, hodina má 60 minut. Ach jo. Jak pohodě, jo? Jo, úplně naprosto. Nezníš tak. Jo, minulý týden, nebo ne minulý, předminulý ještě jsem dělal test na drogy. Test na drogy? Ano, pěkný hnus. Jo? Hmm. Jsi zlobil jako, nebo co? Nezlobil, ale prostě oni u nás každý měsíc musí vybrat jednoho dobrovolníka, teda dobrovolníka, ne jo? Jo, jednoho, v práci. Co... Ano, v práci. Co jako dobrovolně půjde, to jo? Ne dobrovolně, prostě jednoho vyberu a jde na test na drogy. No. A? No a čistý jak svině. Ale pěkný hnus ten test, jo. Dali mě do huby jakési lízátko. Hmm. Chápeš, chápeš, to jsou nějaké úplně prostě lůzrovské testy, chápeš? To ale... není prostě nic tak, jak třeba mají policajti, že to je jenom prostě potřeš v hubě a pichneš jim to a vyjede jim to. To ale bylo jasný. Takové hnusné plastové lízátko, na konci byla prostě jak kdyby kůsek molitanu. Jo, příchuť to mělo mít mentolové, no prostě nechutné to bylo jak svině, úplně hnus. No jasně. Jo. A že dál mě to a říkám, co s tím. Dej si to do huby a 10 minut to cucej. Říkám si, děláš srandu. Ne, dej to do huby a 10 minut to cucej. Tak jsem 10 minut měl v držce kusit polystyrénu, nebo ne polystyrénu, ale prostě molitanu. No úplně hnus, hnusný, fialový, fuj. Pak jsem si musel jít koupit tatránku, kurně, nebo se nemohl zbavit té pachuti v té hubě. No jasný, no. No a nakonec samozřejmě výsledek, že jo, jakože nic. Takže jsem byl zklamaný zrovna. No pak jsem mu říkal, tomu grupíkovi našemu, říkám, víš co? Nevím, co? Říkám, s tímto, už za mnou v životě nechoď. Já už to nechci v hubě mět ani za nic. Fakt to bylo hnusné prostě. To ti věřím, no. A ta pachuť, ty jsou pak nejlepší, se to člověk nemůže zbavit. No právě, no. A děláš, co děláš, tak to tam máš. Uj. No tak pak to pomohlo, pak jsem si dal margotku a už to bylo lepší. No jsi. No už to jede, protože to ještě nejde. Tady. Tady budou baterky. Tady budou baterčičky, ale má to nějaký kopanec. Jo, já už to vidím. No to nemůže vyrábět, když... Když? Když to nemá tu kyselinu, že jo.
To je fakt. Kdo by to byl řekl? To je zvláštní, ale je to fakt. Můžeš mi říct, proč skládáš jakože ze žlutých pásů všecko? Já ne. Protože nemáš červený, že? To je špica. Ale mám, ale... Já vždycky někde nakliknu. No, používám je, no. Jo, poslal jsem Zajmorovi ty pásy, ten je z toho úplně umlčený. Jo? Jo. Tak, spokojený, jo? Dobře. Já? A jo. Akorát tady nemáš rozdělovač červený. Jo, to nevadí, hlavně mám baterky. Co ještě potřebujeme? To je vlastně všechno, ne? Všecko. Tak je to dobrý. Takže dnešní plán škrtám, hotovej. No, ale... Nevím, no. Co? Jaký problém, Renoušku? No, obrovský, protože... Co jsi tam udělal? Však já mám tady udělaný. To nevadí, se nestratí. Jo, protože panáček si to tam udělal podle sebe, tak já to tady mám zbytečně, že? Tak já nevím, co tady máš dole, že jo? Tak to je člověk... logicky asi ne, když u tebe jeden člověk neví, že jo? Kde jsou ty baterky? Jako... Zasměje. Pane! Tady je problém. Pane, máme tady problém. A baterky. Uká, funguje to? No jo, funguje to. To jistě, teď, jak to nemůže nefungovat, když jsem to dělal já, proboha, no, teď před, já nevím, koliká, 10 sekundama jsem to tady viděl. Ale já jsem to tady schválně měl, ať se udělá buffer. Jsem jo, to chtěl, buffer. Jako... No, tak to pak jo, pardon, moje chyba, to se omlouvám. Teď jsme to měli v té brožuře. Brožuře. Co ještě uvidí teda. Jo, tohle nemůžeme, tohle můžeme, ale to je prdpatný. Urán. Já chci urán. Ale nechceš na co? Já nevím, jen tak. Už nemůžu mít urán. Ha. Ale urán má každý rád. To je jedna, vyskoumám pro roboty, ať mají. Já nemám rád urán. Jo. Ty proti, jak dlouho natáčáme? To už skoro je hodinu. No, 47 minut, no. Nic, lidi. Já to vidím jako konec, protože to, co jsme chtěli, to jsme splnili. Co udělali? Máme teda dalších x vlaků. Bude se muset teda doplnit tím palivo, protože teď zatím jezdí jen tak, co jsem jim dodal. Což za chvilku se nám vymstí. Ale... To s tím se popereme až za kamerou. No určitě. To fakt vidět nemusíte, jak tady doplňujeme to. Třeba tenhle vlak jako country. I když moc se neodjede, protože to mazivo se spotřebává takovým tempem, že... Protože tady bude ještě minimálně týden. Jako pomalý? No tak víš to, mazivo ti spotřebává akorát ty motory, že jo? Kolik pak jich sežere? Kolik pak chce maziva? 15. To máš 90 maziva. Za 10 sekund? Jo. Za 10 sekund 90 maziva. No, nádrž má 25 tisíc a vagon 7 ještě. 30 tisíc paliva, teda maziva nám kluku bude stačit. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. A my se uvidíme již brzo, doufám, u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj! Ahoj! Renault spí.